oči! Je vás sever, protože máte zbraně, vyhovaná! Podle jakého zákona? Podle jakého paragrafu policie 273? Paragrafu policie 173 veřejnosti? Musím to stout! Sedeme na to a ty kopušky a ty polivý prdel. Oni vědí, že jsou dobytek. Večer budete se usínat. Petra, ty mi hrdí. Kam zase jdete? To už skončil ten soud. Poprosím, otočte se a běžte zpátky. Poprosím vás, pokračujte v kůzi. Pokračujte až výtahům. Až výtahům. Ale ombudsmana by nám mohli zavolat, ne? Když plivali děti na tu Ukrajinku, tak si ji zavolal Pavel, a když tady občany vyrazou do procesu, tak ty papa to nemůže. Tak na mě nešahejte. Vy na mě šáhnete. Běžte si sem.